Slavia vypustila bombardáka Ondřeje Lingra až vlastně do druhého poločasu. A dá se říct, že to byl geniální tah, protože on byl hladový, po zápase říkal, že to samozřejmě štvalo, že není v základní sestavě, ale byl tak jako pozitivně namotivovaný. Míňo, co ty říkáš na to, že člověk nehraje a je tam takhle vypuštěn jako žolík? Dá se smířit s tou rolí, nebo ty se s tím těžce smířoval? Ako postupom, samozřejmě, keď jsem byl mladší, tak člověk hrá, může odohrať aj 20 zápasov po sebe a raz ide na lavičku a je fakt nasraný. Takže, ale potom už postupom času už som to bral úplne inak a hlavne dosť ma naučilo v Slávii, že trenér Trpišovský vždy vlastne mal k tomu buď nejakú príčinu, ale vždy sme sa o tom porozprávali a vtedy to ten hráč zoberie úplne inak, ako keď nedostane vlastne od druhej strany nejaké info, že prečo, za čo. To, čo sa mi stávalo väčšinou v zahraničí, tam proste, keď hráš dobre, je dobre, nehráš, nikto ti nepovie nič, ani nevysvetlí, prečo vlastne. No a Linči, ja si myslím, že je to taký žolíček ich, ktorý to potvrdil už veľakrát a hlavne hovorím, tí tréneri vedia, čo robia a proste opäť im to vyšlo a opäť je žolík za hrdinu. Dá se říct, Tomáši, že slávisti soupeře v té druhé půli prostě uštvali? Jo. Že to bylo takový tempo, že Viktorka to nemohla čili? Sám překvapený, jak ta Slávie to druhou půli, já to nerad říkám, ale prostě bohužel, já to přiznám, ta Slávie druhou půli je umlátila prostě a šla si za vítězstvím a šlo to vidět. Ale ještě k tomu Lingrovi, samozřejmě on je výborný fotbalista, jak si říkal, právě přesně na těch posledních 20-30 minut. Jo. On vždycky, když hrál od začátku, tak to nebyl vidět. Ale je to ten žolík, ten správný. A jo, Slávie je prostě umlátila, no, bohužel. No. Je to žolík, ale teď asi očekává, že bude v základu, ne? Spokojený náhradník je špatný náhradník. No a hlavně ve Slávii těch náhradníků je spousta. Tam ten kádr je tak široký, že to taky musí být složitý. To nenáviděl úplně, ty. Nepostavil trenéra, jsem ho chtěl zabít, ty. Prostě byl jsem úplně jako... To se ti stávalo nejvíc kde? No tam právě. Mě nevypustili z garáže toho Kořeňa, ale... Ani do druhé půle. Já jsem chodil na nastavení. Ne, ty jsi chodil jenom se rozcvičit. Jenom chci říct, jo, pozdravit lidi. Mě nemuseli ani prát dresy. A tam šlo o to, že vlastně, když jsi náhradník, tak ti to musí štvát. To je jako je správně, protože ten fotbal máš prostě rád. Ale když už to je, tak je dobrý, co říká Míňo, a myslel jsem si, že to tak Trpišák bude mít, že s tím náhradníkem vlastně komunikuje tak, že ho perfektně na to nachystáš. Ono vlastně ve finále hraje 11 lidí, ale vlastně to ovlivnění zápasu kolikrát přijde fakt jako z té lavky a ti borci ti můžou strašně pomoct. A když budeš naštvaný, a to byla třeba moje chyba, jakože jsem byl egoista v tomhle tom, a když tam jako sám za sebe, tak je to špatně. On tam šel za mančaft a vlastně to zvládl a pomohl tomu. Nevím, jestli si tím řekl o místo sestavě. Četl jsem Šmíca, stvrdil jsem, jak se dobře po sebe valili. Těžko říct, Trpišákovi vidět do hlavy, ale zatím Slávě je první, nějakým to prostě jede, ale nachystat toho náhradníka, ten trenér, tak tam já bych řekl, že se vlastně pozná jako dobrý, jedna z věcí dobrýho kouče. Jak nachystáš ty náhradníky na to, aby tam vlítli a rozhodli to? A ono to hlavně není jednoduché. Vlastně jsou typy hráčů, například jako je Linger, že mu to vyhovuje být tým žolíkom, ale potom jsou některý hráči, kteří nastupí a prostě nedostanou se do toho zápasu a pokazí možno každou loptu. Takže ono je to těž troška o hlavě a člověk to musí mít v sebe. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.